My bychom chtěli v první řadě podpořit děti. Máme připravené různé techniky a různé metody, které pracují s tím, že některé věci jsou těžko popsatelné slovy. A tak chceme, aby se dostali i děti, i rodiče vlastně ke svým emocím. Chceme využívat různé působení na smysly, různé relaxační techniky, které pomohou zvládat stres. Různé neverbální techniky, jako je práce s terapeutickými kartami, jako je třeba setkávání se zvířetem, konkrétně kanisterapii chceme zkoušet. Chceme oslovit kolegyni, která dělá artefiletiku, takže to je zase jako vyjádření výtvarnými prostředky nějaké své situace. Chceme pracovat s kartami, které vlastně umožňují ať už dětem, anebo i dospělým popsat svoji situaci jinak než slovy a hledat vlastně jako další dveře, kudy ven z té situace, poskládat si těmi obrázky svůj životní příběh a hledat, jaké jiné cesty ještě tam mohou být. To znamená, že když něco na té kartě změním nebo vyměním tu kartu, tak se najednou ten můj život může odvíjet úplně jiným způsobem. A vlastně to hledání té naděje a toho, jak dělat věci jinak, když doteďka ty věci nám nevycházely. Zjistili jsme, že víc hlav víc ví, a tak chceme spolupracovat s Azylovým domem v Mostě. Je to o tom hledání také naděje pro ty pracovníky, protože prostě když víme, že je nás v tom víc, tak se to lépe nese. A pro pracovníky někdy je těžké hledat smysl té práce a začínat znova a znova. Právě ta znalost nebo pochopení té situace může hodně pomoct, protože když rozumím tomu, proč ten člověk dělá to, co dělá, tak mi to nevadí a neberu to osobně. Když na mě křičí, tak si říkám, že vlastně má možná vztek na tu situaci, nebo je to jeho bezmoc, která na nás křičí, ale že to není důvod pro to, abych ho usadila, co si to dovoluje, ale naopak, abych třeba řekla, já vím, že to máte těžký a zkusíme to spolu jinak. Pro nás je důležité, aby pracovníci rozuměli svým emocím, aby vnímali, že ty emoce nejsou špatné, ale že aby se k ním vůbec dostali, aby pochopili, co prožívají a aby na to uměli odpovídajícím způsobem reagovat. Tak v první řadě bychom chtěli naučit právě rodiče zvládat ty stresové situace. Jednak to je zvládnutí toho, že jsem v nějaké nejistotě, která vlastně jako k životu patří, ale tady myslím, že se dostáváme často do extrémní nejistoty, tak bychom chtěli učit ty lidi nějak unášet tu nejistotu, učit je i plánovat nějakou budoucnost, aby viděli, že před sebou mají nějaké kroky. To, co vlastně chceme, je dopřát klientům zážitky nebo nějaké jiné zkušenosti. A říkáme si, že když budu mít tu zkušenost, že mě někde přijímají, že se někdo zajímá o můj příběh, že mi jenom neříká, co mám dělat a co nemám dělat a nedává mi úkoly a neočkrtává si, co jsem všechno zařídila a co jsem kde prošvihla, ale zajímá se o mě a chce mi nějak pomoct a opravdu mě přijímá i s tím, co já vím, že neumím. Takže mi to pomůže nastartovat nebo najít tu chuť ke změně.